příchodem teplejšího počasí pokračuje stavba parkovišť v Příbrami. Jedno z největších parkovišť vzniká u Březohorského hřbitova. To bude mít kapacitu 86 parkovacích míst. V současné době probíhají zemní práce spojené s odvodněním. Parkoviště vzniká na místě, kde byla městská zeleň. Celkový rozpočet na vybudování tohoto parkoviště je téměř 6 milionů korun. Při výstavbě se někteří občané obávali, že by těžká stavební technika mohla poškodit hřbitovní zeď, která je stále v žalostném stavu. I když jsou na zdi patrné pukliny a praskliny, zatím drží. Další parkoviště se staví u benzínové pumpy na Drkolnově. To bude mít kapacitu 34 parkovacích míst. Jak vidíte ze záběrů, parkoviště je téměř dokončené a celkový rozpočet na jeho vybudování je zhruba 4,5 milionů korun. I zde bylo parkoviště vybudováno na místě, kde byla městská zeleň. A zatím poslední parkoviště se začalo stavět naproti třetí poliklinice u Křížového domu. To bude mít kapacitu 67 parkovacích míst. Zde se teprve stavba buduje. Došlo zde k vykácení některých stromů a oplocení místa stavby. Celkový rozpočet tohoto parkoviště je zhruba 9 milionů korun. Všechna zmíněná parkoviště jsou budována z dotace integrovaného regionálního operačního programu Ministerstva pro místní rozvoj České republiky a je ve výši 90% celkových nákladů. Výstavba parkovišť vyvolala na sociálních sítích diskuzi parkovací místa versus zeleň v Příbrami. Diskutující na sociálních sítích by se dali rozdělit do dvou skupin. Ta první kritizuje město, že buduje parkoviště na místech, kde byla zeleň a stromy, které jsou přírodní klimatizací našeho města. Druhá skupina pak výstavbu parkovišť obhajuje s tím, že místa jsou potřebná a jiné řešení si při stoupajícím nárůstu aut ve městě neumí představit. K dalšímu rozšíření parkovacích míst na Drkolnově došlo uvolněním tohoto placeného parkoviště. Více nám k tomu řekne místostarosta města. Koncem února končila firma Schwarz v provozování placeného parkoviště na Drkolnově a rozhodli jsme se, že tento prostor necháme pro bezplatné parkování, abychom nahradili parkovací místa, která tam chybí. Zájemci o placené parkování budou mít možnost si objednat parkovací místo v soukromém projektu, který tam aktuálně v této lokalitě vzniká. Vznik nových parkovacích míst a výstavu parkovišť budeme pro vás i nadále sledovat. Pro zprávy Příbram Tereza Poulíčková.